Mhm. Mm jo. Naprosto. A stydíš se? <laughs> A... Tak drobně, ale já jsem asi s tím docela OK. A teď nemám nám řekni, jako za co se stydíš? No, stydím se za to, že je, nebo styd, za co se stydím, no. Určitě některé hry jsem si třeba hodně jako vydupala, že je chci. A zatím jsme je nehráli, takže... Dobrá, to znamená, že dnešní téma bude... Police no se, Ano, a za co se Kamila stydí? <laughs> no, jo, a za <laughs> co se... Já se za nic nestydím, Kamila <laughs> je stydlivá žena. Aha. A jak se to řekne v Shelf of shame? Mm, asi jo, shelf of shame, no. Pro mě, když to... jsem to jako viděl v tak mě nejvíce to samozřejmě zaujalo to, že zkrátka je SOS. to znamená, že vyloženě ty hry jakoby volají o pomoc. Zahraj si mě. Zahraj, Zahraj, si mě. Omazli mě. Zahraj si No. Opraš mě. Prodej mě, mimochodem. Já chci hrát. A ne, prodej mě neříkají, to určitě neříkají. Já myslím, že jo, že někdy jako vyloženě říkají, už je, víš co, tak mě prodej. Hmm. Ať do někam, kde si mě užijou, a já věřím tomu, že to vezmu a dej to další police hamby. Ale třeba myslím si, že spousta lidí všude možně by ti řekl, uh, no, já myslím, že tohle, tohle ti říká třeba Battlestar Galactica, nebo příběhy města subtín uh, z toho, že by, že by neměly ležet policie a měly by se hrát. Víc. No, to vyželo. Dneska si totiž budeme celkově povídat o tom, co, jak my vnímáme polece Hamby, jestli to vůbec police Hamby je. Nemyslím jako velikostí, abyste ne, ne, tady neřešili, že to je regál. To neví, <laughs> no, protože trakač. všechno, co tady před náma je, tak jsou to hry, kterými my jsme nehráli nebo jsme extrémně dlouho nehráli. Protože podle mě na polici Hamby není jenom hra, která... A nebyla nikdy hraná, ale třeba hra, která byla leta nehraná. Mm -hmm. Jo. A já jsem na to koukal na nějaký jako články, koukal jsem na nějaký videa, jenom tak lehoulince. A, a úplně první, co je, že mně přijde, že každý člověk, který se tímhletím tématem zabývá, tak říká, že přestaneme tomu říkat policehamby. hamby. Mm. Protože tady není za co se stydět. Teda, doufám, že není za co se stydět Hele, já si myslím, že je potřeba říct, že velká část našeho koníčku je i o tom sběratelství, mm, mm, mm. jo, a prostě sběratele dost často sbírají a jako nemusí nutně to jako používat, jo. Když máš prostě sbírku angličáků, tak taky jako neděláš obvykle jako s tou svojí sbírkou to, že bys každý autíčko měl v ruce každý den a dělal brm, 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 brm. Jo, jako myslím si, žený. že ne. <laughs> Přepokládám, já nevím, jestli jste někdo zběratel angličáku, tak nám můžete říct, jak s tím s zacházíte, ale já jsem vždycky viděla takový ty krásný jako vitrínky a tak, kde, má, kde mají ty zběratelé tyhle ty věci uschovaný a prostě jenom mi opráše a jsou rádi, že je mají a že mají nějaký kolekce a že mají prostě třeba nějaký jako barevný kombinace a nějaký speciality, který vyšlo jeden kus a podobně. Mně se třeba jako líbí nejvíc srovnání s knihovnou. Mm. Už se ti někdy stalo, že by někdo jako by přišel a řekl, hele, máš tady polici, hamby u knížek? Mm, to se ne... Jak to třeba vnímáte vy? Je to, je u vás, protože, já nevím, máš někoho, kdo má opravdu přečtený celou svou knihovnu? Hele, myslím si, že třeba moje máma se jako hodně blíží tomu, že má přečtenou skoro celou svoji knihovnu. Mimochodem, tam mi teďka přečetla knížku, kterou mi koupila, ale v pohodě. <laughs> Jo, je trošku tak jako... Je čtivá. Ano, maminka je velmi čtivá a její knihu načítá jako tisíce knih a opravdu je většinou přečetla. Já třeba, když jsem měla svoji dětskou knihovničku, tak tu jsem opravdu asi do deseti let věku přečetla úplně kompletně celou. A Byl tam měla knížek, nebyly tam dvě, Ne, tři. ne, ne, ale byla to taková ta předchůdce byly uh, z IKEA, to znamená, to máš nějakou knihovnu třeba 80 centiáků na šířku a 180 na výšku, něco takového. Hmm, hmm. To jako nebyla malá. No, dobře, ale přeci jenom spousta lidí má doma spoustu knížek, které nikdy nečetlo a vždycky jako slyšíš takovou tu klasickou větu, jo, až budu mít čas, anebo až budu na dovolený v důchodu, nebo v důchodu, no. v důchodu, tak si to přečtu, jo? jo. A platí to samý u her, že si člověk říká, až budu mít jako volno, až budu mít čas, až budu mít před smrtí, očividně, tak si konečně nastudují ty pravidla. No, hele, u některých her mi přijde, že jako opravdu musí se splnit jako x parametrů, proč, jako jak se k ním dostat, jo, že... Člověk je chce mít doma, chce si je zahrát, ale třeba můžou to být hry, které jsou třeba těžší, nebo potřebují specifický počet hráčů třeba. Hmm, hmm. Nebo i potřebují prostě specifický hráče, jo, tady konec konců máš tady hry, které pravděpodobně jsou starší, jakoby máš je v té police díl, než jsme my, my dva spolu, si myslím. No, jo. Dobře, tak jo. hele, já tady ukážu, než <laughs> už to <stá> <laughs> Tohle to je velký muzejní kousek mé poličky hamby. Když mu tak budeme říkat, když Jasně. já se za to nestydím. Jo, jo. Je to Kartágo, první, první punská válka. Je to od strašně mého oblíbeného designéra Richard Berka, který udělal tolik her, že se to ani na poličky, na poličky nevejde. Jeho, jedna jeho hra se dostala i do toho, ne? Do o, Big Bang Theory, je to tak? Ano. A to byla vlastně Ježíš maria, jak se to jmenovalo. Je to, je to konflikt v Africe? No, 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 no. Campaign For North Africa, že se to jmenovalo. Jo, jo, jo. A opravdu je to přesně ta hra, kdy ani testeři to nedohráli. Jo. No, <laughs> ale a hle je to Sheldon samozřejmě. Jasně, ale to tam sám. Mm -hmm. Ale jenom chci říct, že teď se dostávám k tomu, že sice tu hru jsem třeba nikdy nehrál, patří mezi moje první, jakoby. Spíš jako opravdu jako první kousky válečných her, který jsem koupil, to zná před třeba 10-15 lety, možná i díl. A přesto dokážu prodat psychicky. Hmm? Jo, Je to pro mě něco, co u poličky Hamby hledám. A to je nějaký vztah. Hmm? Jo, pro mě polička Hamby neznamená nějaký rest, ale možná i třeba nějaká vazba, jak se říkala, ty sbírka, hmm? anebo nějaký vzpomínky. Což asi je ta vazba spíš, možná tohleto. Jo, jo, A tohleto je prostě monstrum, který asi nejsem úplně schopný zahrát. Ono to má asi 12 žetonů, má to, myslím si, že dvě a půl mapy, je to okay. obrovský. Vždycky koukám, je tady někdo napsaný ta herní doba. To jo. Tady? No, si myslím, že to někdo odvážně nenapíše. Jo, jo. To, jo, jo. Jo, tady, tady each game turn. No to je, no každý jo, kolo, co cháš hrát, je to dobrý. jako jeden rok tohoto. Tom aha, je, dobrý, tak to jsem nepochopila, sorry. To jsem ale mluvá. jenom jsem na té tý hře chtěla ukázat. Tady, že to by bylo už od se asi... 12 let třeba více. No počkej, ale ty si děláš srandu. Ale my jsme měli fakt hru, kterou jsme reálně hráli stejně dlouho, jako se hrála to kolo. To bylo Wacht Rhein. Aha. A to byla hra, kdy jeden, jako tam je co kolo, to jeden den. Mhm. A my jsme to fakt jako hodinově, jsme to skoro hráli jeden den, mm -hmm. takže vždycky jako skončilo, a jsme jako šli domů a tohle, no. jo, takže to bylo jako opravdu jako reálný. Okay. Ale jenom chci říct, že prostě pro mě Police Hamby je i spojená s tím, že to je sbírka. Mm. Je to něco, co dávám rád jako do součástí sbírky a prostě to neprodávám, no. No jistě jako my prodáváme hry, jo? to není tak, že bychom neprodávali prostě ty hry, některé se u nás točej. Uh, ani to nemusí být, některé hry se třeba prodají a pak se koupí a pak se zase prodají a pak se zase koupí. <laughs> <laughs> to už většinou to snad jako dvakrát jsme nic neprodali, až by koupili. Ale prostě to, že jsme něco koupili, prodali a pak zase koupili, to se nám hmm. tady jako stává občas. Zajímavostí, že to jsou všechno hry, co jsme, co jsme opravdu jakoby koupili časem. Hmm. A Fructured některý ve no, jasně. A nejvtipnější je, nebo nejvtipnější, ale zajímavostí je, že tady mám Piráti z, ze Skydoku. Já vůbec nevím, o čem to je. <laughs> Fakt na rovinu, já jsem to sem i naschvál dal, mm -hmm. protože já jsem to koupil především kvůli značce, jako by firmě, která to je Gel49. Mm -hmm. To je značka, kterou mám Force Nine. Mm -hmm. <laughs> kterou mám rád. Ale prostě jsem se tomu nedostal. Mám myší doma od té doby, co vyšla jako novinka. Hmm. A je to prostě hra, o které já nic nevím. Já jsem koupil úplně na blind hmm. a je for the folie. Na druhou stranu občas takové najde člověk fakt jako skvělé hry, takže já věřím, že se na to podíváme. My se hnedka už mrkneme, co vám tady píšete. Uh, třeba myslím si, že podobně náhodný. Kup, víceméně byli méně uh, Tyrants of the Underdark, ne? No. Byli takový hodně jako, to, to, že možná, že, to, že jsi to někde slyšel, že to je není špatný. No já jsem ale... slyšel slovo deckbuilding, hmm. tak jsem to klikl. Jo, no, takže jako a je to naše milovaná hra, která rozhodně se myslím, že opravdu jako nepůjde a každou chvíli o ní někde mluvíme no. a prostě jsem zrovna tak třeba třeba i tadyhle Piráti ze Skydoku nám jako... No tady už lavíru, jestli to neprodám, že hmm. protože jako o nic nevím, tak nad hodně přešli. Přesně, ale tak mrknem na Ale pro mě jako police hambe je i to, že najednou jako začnu jako zběsile sbírat prostě jenom proto, že to vydala nějaká firma. Hmm. No jasně, no, to je právě případ tady Geoforce 9, ale nejen, že uh, tam já zase trošku tady... Já no, to dám pryč. Jo, dáš to pryč, jo. Uh, třeba si myslím, že tady uh, my milujeme Dever, jo takže, takže tady klidně, jako máme tady třeba Three Ring Circus, který eh, od Deviru a máme tady bambu. Ale pozor. Promiň, promiň. Ne, to ne, ne, ne o to nejde, ale to je už. To jsme i dokonce rozbalili. Jo, jo, to jsme rozbalili, no, to aspoň, že tak. Ale to je tak všechno, co jsme s tím dělali, protože prostě eh, tyhle dvě hry jsme opravdu jako rozbalili, podívali jsme se, pokochali jsme se. A začím se prostě na ně nedostalo. Uh, je to proto, že my opravdu máme rádi devir, takže... Nechci říct, že kupeme úplně všechno od deviru, ale. O hoď... co je sladen, to máme, ne? No, víceméně, takže vlastně vydáváme všechno od deviru. E, jako fakt fakt nečekáme ani na to, jestli to někdo bude vydávat česky, nebo nebude mm. e, prostě devir celkem je taková u nás, jako dost často je to zásah, takže, nebo v podstatě skoro vždycky je to zásah. I u nějakých malých her typu podzimní syslení, takhle vyšlo, že v češtině, ale my jsme ho koupili ještě no, v angličtině. Je teda pravda, že já jsem nekoupil od Deviru Polis, mm Hm. No, Polis, Polis. A to bude vydávat Foxík. Jo, Takže a moc se tě... na to těšíš. Je, no, no, jasně, jo. no. to je jako... Ale aby jsme trošičku mluvili. Ale já se jdu mrknout, co nám tady taky píšou Dobře. lidi. Uh, my jsme tady, hele, máme tady ty jo, tady vás tady je. <laughs> Dokam, že police hamby. Za... Ano, ano. E, tak vítáme všechny, jo, jenom aby jsme nikoho, ne, nebudu nikoho jmenovat, prostě všechny nově příchozí. E, Hela, Anička a... píše, že až e, nebude mít peníze, tak bude mít aspoň hry co na hraní. No, Přesně tak. právě no. Prostě. A že mám v současné době 900 knih, a z toho jen asi 100 nečtených, ale pořád je tam jako těch 100 nečtených, že jo? Jako každopádně, jako vůček, to jako, To jako... měla mít 100 nečtených knih z 900. Hele, hmm. já jsem nikdy nepočítal, mě by docela zajímalo, bohužel, teďka nemám tolik času na čtení knih, jako to mě trošku prostě moc hrají hry, takže bych se to... asi musela vybrat, že buď budu hrát hry, já, nebo... Já zůstaňu, jo, no. jo. Uh, ale... To je přenešou kolik, mám knih a kolik z nich mám jako čtených a nečtených a myslím si, že jako za život jsem u těch knih taky přečetla pěkný. A co třeba poměr, myslíš, že u nás doma nehraných her versus nečtených knih? Hm. Je to na stejno? To jo, tak to Já teda nevím. za sebe musím říct, že mám rozhodně méně nehraných her než přečtených knížek. Mhm. Hmm. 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 Hele, to já nevím, já určitě mám, já mám jako velký množství přečtených knížek. Já jsem jako hmm. šílenec, co se týče čtení knih, takže když jako, mám tu možnost, když mě neskáčou děti po hlavě, což právě poslední roky nejde, ale dokud děti nebyly, tak prostě není problém dát Game of Thrones za jeden večer, že jo. Ach. tu knihu. <laughs> takže... Hele, <laughs> Drape píše, že kupuje víc než je zdravo, a jediný, kdo mu to může vyčítat, je jeho žena, což se prejde... <laughs> Ale přiletí k deskovkám <laughs> Jo, jo, jo. Já myslím, že díky to vyřešil, takže že mě ne, naučil hrát. A od té doby uh, vlastně se děje to, že minimálně mu to vyčítat nemůžu, protože by to mohl vyčítat mě. Protože jsou tady hry, které jsem vyloženě si já vydupala, které jsem hrozně chtěla a reálně jsme se k ním ještě opravdu vůbec nedostali. Mm. A Bartwood píše, nenazývám to hambou, spíš sbírka od knih přes hry po stavební modely, po, po smrtný život, jo, jako měli třeba egyptští panovníci. <laughs> jo, ale je pravda, <laughs> že jsem jednu dobu přemýšlel, že až jako umřu, mm -hmm. že třeba celou tu sbírku nechám jako spopelnit, mm -hmm. nechám se tím jako zasypat v rakvi mm -hmm. a pak nějak jako všichni šoupnit do zem a já vlastně jako absorbuju sílu všech těch deskovek mm -hmm. Jo? Ještě, nemám, ještě nemám vymyšleno, co jako bude pot. Jo. Reinkarnuje, no, třeba se reinkarnuješ jako nějaký strašně brutální uh, ten uh, herní designer třeba. Jo, jasně. Míš Sice je. budu trošku nahnělej, ale hry budou skvělé. <laughs> jako, ale fakt jsem tím jako přemýšlel, že by to bylo... Bude... Tak když se reinkarnuješ, tak se znovu na... Já se, se jako znovu naraní. Já jsem myslel, že jako povstanu z toho popela. Jako to jako Fénix. <laughs> Ok, ale i ten Fénix se jako narodil, takže není na ani ty. No ne, tak já jsem to jako zase, zase, jsem si říkal, nebudu to dotahovat, ale jako, si, já vím, že zabíháme, jako dneska to bude jako kecací. Ale no, to, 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 je, nejde, to je jako kecací, jo. Ale já jsem jako prostě myslel, že samozřejmě a, i ten Fénix se nenarodí nejkrásnější na světě, ne? Teď on i v tom Harry Potterově je takový žabátko, prostě malý, no noškvědý, prostě ono, jsi, No prostě se narodí jako no, neopět. No a já se jako narodím jako začínající herní designér a potom jako když to až někdo říká, se to v tobě bere a jak to zvládá. první deskovku vymyslíš už v <laughs> jasně, rozumíš, jako prostě rodiče mi hoděj, třeba to bude, já nevím, třeba rodič bude dcera Langa, že <laughs> hodíš to, omylem ti spadne kostka do kolípky a ty takové jenom uviděj tu rušičku, jak je. <laughs> Ale nevím, že tam vždycky hodili hračku a já jsem z ní prostě udělal nějaký prostě statity a, a, jako, a už bych jako říkal, co to dělá a že to hledáme s toho. Mm -hmm, jo. Dobře, no. Pro, to moc máme. další... Je, kdo ví, jestli je přes, vůbec přes tu krabici vidět. Další, Richard píše Wacht am Rhein od SPI nebo reedice od Decisions Games. Uh, teda edice. Od Decision Games. Decision. Děkuju. A, mám i Hudgen, Had, uh, House uh, of Forest, mám Atlantic Wall a mám Bachtam Rhein. A já vím, že vydali teďka něco i s francouzskou frontou, ale to už jsem nekupoval. Mimochodem, já nevím, jestli jsem to říkal, možná jsem to říkal, jak se omluvám, ale uh, Atlantic Wall schovával můj prstínek, viď? A jasně, tak to bránilo celá, celá, celá zeď. Jo, jo, yeah, no. jo. Z... abych nenašla snubák, tak ho jedí k uklidí, do krabice a pak, ale ještě zároveň mi řekl, že si mě vezme, když se naučím pravidla, myslím k vachtu. No, ale já jsem se nechtěl ženit. Hmm. Ale... Uh... Ah. <laughs> tak, Milan píše, kdyby mohl, tak koupí všechny hry, co jsou. Přesně, jako můj největší problém je můj budget. Jako Gravitas spíše, že žádnou hru se nestydí, že je alespoň za co, co hrát. Jo, a tam... No ale, povední pauza, Ruda píše, že cirkus přivezl on, no jasně. Ale to... A píše, jak to, že si to ještě nerozchodil. <laughs> Rudo, já nemám kdy. Jo, a to je asi podle mě jako můj největší problém u police Hambie, že... A vždycky přijde něco, co mě jako víc lákne, hmm. láká. Jo? Co, a obzvlášť teď, jak jsme začali dělat pořád, hmm. tak už to není tak, že bychom mohli úplně hrát, co chceme. Máme nějaké závazky, hmm. jak vůči vám, vůči Prostě je to, je to něco, co nechceme nechat na lehkou váhu, aby, aby jsme třeba byli frinkové, nezodpovědní. Jo, třeba teďka se trafí, jsme mě... trošku nezodpovědní, ale... Jo. No tak třeba poslední týden, když se, když furt hrajeme. na Ragnarok. No dobře, fakt to jo, to hrajem, ale dobře, tak ten týden předtím jsme furt hráli jenom pčový. Ale. Uh, a, a jako hlavně proto, že nás opravdu jako baví no, takže to, to. No to no. Takže. Ale teda pravda, že původně jsme mysleli, že ten týden bude na Ragnarok, ale my jsme ho hráli a říkáme, musíme ho ještě nadratit víc. Hmm. Prostě musíme jít jako víc do hloubky. Zrovna takže u toho Lord of Ragnarok, fakt jo. Mm. jo, jako těšte se, už to máme nahráný docela dost her, rozhodně, mm. A, tak, takže myslím, že ta recenze, ta bude příští týden, ne? Jo, příští týden bude. Takže příští týden. Bude to uzavírat náš měsíc, který se věnoval Area Control hra. až mm -hmm. Až tam bude jedno video, který úplně jako dovrší, co se týče... Um... Na to se taky těšte, tam tě já nebudu já. Jo, ale bylo tam hosti. Tak, Bargood píše, potěšilo mě, že nejsem jediný, kdo to ani nerozbaluje. Ze umě najít plno zabalných her, které už vydavatelé nejsou, které jsou nejsou dostupné. Trochu se děsím toho, až budou chybit nějaké komponenty a co pak. Hmm. No, jasně, jasně, myslím, že se mi to dokonce u jedné hry stalo. A myslím, že to bylo od, od FFG, kdy já jsem rozbalil hru po strašně dlouhé době. Už prostě ne, no. Už hmm. No jasně, no. no. To se ho nedá no, Ani, ani nevím, kde, kde, ta hra skončila. Už nevím, která to byla. Už to prostě... No. Ne, <laughs> ne, že bych byl tak jako ke hrám, ale... No. No jo, no. Asi jsem to chtěl radši vymazat zlavy z hlavy. <laughs> uh, tak, píše Lu. Uh, a to skoro vypadalo, že dnešní večer budu, bude stát za něco. A v tom se zjeví Kamča a Jení. Děkujeme. <laughs> Zdravíme. Uh, Jo, přesně jak píše, i trošku rudá. Je to i o prioritách, proč vlastně ty hry nehrajem, tyhle ty hlady konkrétní. Nejhorší je, že nikdy mě prostě přijde, že jako, že na to úplně není nálada. Hmm. Jo, tak jsou hry, které prostě musí člověk mít náladu. Já se nebráním skoro ničemu, ale. Uh... Jako budou přináno, tak tohle třeba ty GMT hry si asi jako s tomu jen tak nezahrajou. Mm -hmm. Jo, a kdyby mě to někdy napadlo, tak bych opravdu musela mít Jo, náladu. <laughs> ne, ale tak je, je to jasný. My tady máme třeba jedna z her, kterou jsem hrozně chtěla a kterou jsme zatím nezahráli. Tak, Já je, je, tady, jo, jo, tak je tady tahle ta krásná krabice, divoká Serengeti. Uh, já jsem ji teda úplně upřímně hrozně chtěla jako kvůli tomu artu, kvůli těm zvířátkům, kvůli těm zvířátkům uvnitř. máme k ní i rozšíření, rovnou jsme Ano. Koupili. ano. Jo, ani bychom ji hráli, ale prostě uh, když máte v rozšíření hadějova písaře, to prostě jako Potřebujete, no? nebo, ano. nebo já to potřebuju. <laughs> uh, já se na ní pořád těším, uh, teďka hrajeme divokou Amazony, takže uh, Lidi docela, nebo i vy jste se mě ptali, jak na nějaký srovnání, takže asi bude muset na ní skočit taky, ale prostě no, nepřišla na ní, nepřišla na ní čas, bych tak řekla, ne, nenazrála chvíle. Ono je to taky daný tím, že budu přímá. Jeník moc není zas tak na ty zvířátkové hry, já jsem určitě větší, no. No fakt si myslím, Opěle že... To tobě jsem to docela změnil, jako jo. No tak dobře, ale primárně dřív si nebyl na zvířátkový hry Ne, ty vůbec. jsi byl na pořádný váleční no. mašiny. Tak. A teďka... Uh, Vím, teď... jak jsem. <laughs> teďka ty zvířátka i občas zvládne, ale dobře, tak ty ještě jako to uděláš kvůli tomu, že mě máš rád a že chceš, abych byla spokojená a jo, že, jo. A, abych jako ti nic nevyčítala a tak. A já mm. si s tebou se někdy zahraju třeba hry, které úplně tolik tématem nebaví mě. Třeba? Hmm. třeba. Uh, uh, dobře, chápu. Ne, no ne, tak uh, kdyby přišel s Bad Ragem, který já prostě nemusím, no. tak stejně si ho zahraju. Třeba, ne, jo? Ne, ne. Prostě není to jako... Ale já myslím, že u že nemůžeš trpět stejně jako já třeba u divuké serengety. U, divuk, u divuké, jo, u divoké, já jsem se u divoké, já jsem se Ne, ne, to na ne. divoké máme rádi. A tak, hele, uvidíme, vyzkoušíme zase, divoký serengety je úžasný ten před, tu máme rozdělanou, takže víme, co vevnitř je a je, je tam jako úžasný ten překlad od uh, Rexíku. Já se to strašně těším, A protože, to jsou tam, mistři protože tam jsou uh, tam jsou třeba bodovat takový nějaký jako, uh, že tam může člověk získávat nějaký ceny filmařský a jsou tam jako prafrázovaný různý jako filmy, jako že, jo. no a tak. A hrozně mě to bavilo, když jsem si početla. Ha, ale celkově tahle divoká Serengeti nebyla úplně přijatá dobře, mm, No, tak uvidíme. Prostě jí chci, mm, chci jí no. vyzkoušet. Uh, a není to jediná hra uh, zvířátková, kterou tady máme a kterou jsem třeba já tu druhou jsem teda hrála, ale jenom jednou. Chtěla jsem tě hrozně k ní přitáhnout, mi přijde dobrá. A to jsou neohrožený, tam endangered. Jo. Ty teda taky úplně jako trošku, zap, ne trošku, ale docela dost Zase další zvířátková hra. A já jsem si teda zahrála na počátkách jednou. No tak uvidíme, no. Prostě i ty zvířátka, ne vždycky. A ještě já jsem chtěla říct jednu hlavně důležitou věc, že tebe opravdu ještě přesvědčím k tomu, že si to se mnou zahraješ. Ale když jsou to hry, které chtějí spíš jako tři hráče, tak to už je pak problém. Protože hmm. naši spoluhráči většinou na ty zvířátka tak jako úplně nejsou. Myslíš si, že třeba police hamby i vzniká tak, že se tím mění herní styl? Myšlím třeba tak, že Původně já jsem byl že Hodně do AT, mm -hmm. pak jsem přešel do American Trash, teda do, do válečných her, tam jsem yeah. byl dlouhý leta. Mm -hmm. Z těch letech jsem prostě potom musel utíct do eurovek mm -hmm. a teď mám obrovský rostl, kdy hrajou Eurovky, AT a někdy si dám i Wargaming, prostě mm -hmm. to, co mě jako baví. Mm -hmm. A mně prostě přijde, že najednou jako spoustu her jako vyskákalo jenom díky tomu, že jsem si říkal, já vlastně nemám chuť hrát jako by Eurovky. Mm Hele, -hmm. Já nevím, no, tak může to být samozřejmě. Některé hry určitě se najednou člověk prostě v nějakou životní dobu třeba miluje určitýho třeba autora nebo hmm. určitou hmm. mechaniku nebo něco takového a pak najednou se toho třeba trošku jako přehraje a i ta herní parta se může přehrát nebo se může změnit, může prostě někdo vypadnout. To se takže. nám stalo vlastně u Elns hmm? To se nám stalo v toho důvodu, že my jsme to hráli hrozně moc. Yep. Jakože fakt hodně. hodně. To, to bylo léto. to byl léto. Hodně, protože jsme to hráli venku. To Martina paži... jsme úplně odvařili. Ten už ten vlastně, myslím si, že si pak dal týden dovolenou. <laughs> Nebo možná 14 dní, že nás ani nechtěli vidět. No my jsme to, snad za týden jsme nahráli tak fajn. dva, no, jako asi 20 hodin toho end endu, jo. jako Za týden, jako jo. Takže prostě poloviční úvazek jenom jako v jedné hře. A mám tedy tady na té police hamby z toho důvodu, že na to, jak Eloncent máme strašně rádi a jsme blázni do toho, aby jsme to hráli, tak jsme se asi jako přepálili hmm. a i když jako mám tady teďka krásně nové, nový Legacy, vlastně druhý díl Fulzovka. Legacy of Gravehold. Tak najednou se tomu prostě nejsme schopni dostat. Hmm. Ale tak já myslím, že to zase přijde. No. Jako, no, tak zrovna, zrovna konec věků je prostě skvělá hra, hmm. která mě baví a já věřím tomu, že že zase do ní naskočíme a hmm. zkusíme. <laughs> Třeba zajímavá hra, která na polici Hamby mě až mrzí, že je, tak je Fajum. Hmm. A abych vám ukázal, jak mě, že opravdu věřím, že tu hru si zahraju, To je, teď mi přišlo i rozšíření. <laughs> Mimochodem, všechno zabalený, Jo, ale to, tak to je... rozšíření ti přišlo asi před čírem. Ale to tohle kupovalo v Essenu, před předtím vyšla ten Fajum, stejně jak jsem to prostě neotevřel. Hmm. Ale věřím, že to bude tak skvělý. Lidi, to bude fakt dobrý, jo. Taková jako prodejní chvilička. Tohle bude hmm. skvělý, protože se jedná o takový speciální dig building. Dělal to uh, Freeze. Fri, Friedman Freeze. Který, pro... dělal vysoké napětí třeba. Který vždycky dělá hry na F. Jo. Nebo A myslím, jsou že ještě dělá v češtině, vyšel. Všechny hry jsou zelený, on taky zelený a má zelený vlasy a zelený zuby možná, <laughs> um, to nevím, to nevím, <laughs> ale já jak slyším slovo dickbuilding, mm -hmm. tak vždycky mě to úplně cvakne mm -hmm. a já to musím koupit domů. Just, no, to je prostě oblíbená no. mechanika. No. A tady vlastně budujete, myslím, že město Fajum. A teď berte mě z rezervu, protože to je přesně ono, jo. to je ta police hamby, že najednou člověk ztratí pojem o té hře. Ale vy si v postupně jako levelujete balíček, dáváte tam prostě nějaký body přízně. Mě tam zaujalo, že jsou tam krokodýle. Dobře. <laughs> no, jakože v nilu... Je to zvířátková <laughs> hra. <laughs> jsou tam krokodýly v... asi v Nilu nebo já nevím. No tak tě. asi, já nevím, na pyramidě nebudou. Že? <laughs> Ale jako musím říct, že na to se těším moc. Musím to zahrát, musím to zahrát, to. Zahrál. No. Tak jenom rychlosti, mám jisté něco novýho. Mm -hmm. Jasně, konvert má pravdu, takže ideálně zvířátka ve válečných mašinách, přesně tak. A nenapadá mě nic, co by teďka tohoto splňovalo. Možná by bylo fajn, kdyby se jako druhá světová válka třeba setkala s dinosaurama, bylo by to boží. <laughs> jo. Já, je, že se, já nemám problém s food chainem. Uh, Rudo, já se opravdu nebráním ni skoro ničemu. Já jo, hučejnu jo. Ale hm, proč? No. Protože jsem hrál ten, uh, Ježíš Leskerič, uh, jak se to jmenovala, taková ta hra. Horse Leskerič? Jo. Všichni hrozně o tom básně, obzvlášť jako Michal Suchánek hmm. a dokonce i Ruda z polední pauzy říká, že to jsou špičkový jakoby, zážitosti, že tam buduje ta linku a teď sledujete ten trh a říkáte si, teď to prodám, budu vyrábět dodávky. A Což ten... tam opravdu děláte. Jo, to jo, to jo. Ale že by mě to přišlo tak úžasný. No tak uh... Prostě asi nejseš ten správný typ, ale zkusit zkusil jsi s tom no. a už teďka, jako vidíš, že to třeba není úplně to, to pravý ořechový a já se klidně na zkusím, jediný jako Rudo, tam je potřeba říct, že když k nám přijedeš třeba v 10 večer, tak já už prostě nebudu hrát FoodChina, jo, jako to je ten, ani nebudu hrát, ježiš, teď mám výpadek paměti. Hegemony? Ne. High Frontier. No, high, high, Frontier, ano. To byl nápad minulého týdne, pátku, ale nakonec myslím, že ta divoká Amazon je také nebyla špatná. Jinak Drapy píše, že Ragnarok má rozporuplné dojmy, stojí za koupy, stačí ano, ne. Když bych ti to odpověděl, Drapy, tak bych ti ani nepřinutil se podívat na náš příští díl. Na jednu musím říct, že ta odpověď je určitě složitější. Není to hra pro každýho a rozhodně to není hra pro nováčky, což nepovažuji tebe, ale jenom uh, není to... Umí potrápit, tak uvidí, uh, uvidíme... Uh, a, ne, a není úplně ideální ve čtyřech. <laughs> to je jako první jako sneak peek toho, co jsme zjistili. Jo, jo. Takže jako fakt si počkej prosím na ten, uh, na tu recenzi, není to jednoduchý tohle říct. Jo. Jinak mimochodem Jiří Reichl má taky hezkou poznámku, že má doma zabalený odhodlané severní Afrika a řekl, že dokud nedohraje původní odhodlané, což je Normandie, tak se do ní nepustí. Jak se překecel, že severní Amerika, tak jsem si říkal, to, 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 děláš jak skoro nějaký jako speciální díl odhodlaných jako next war, jako, nebo alternativní realita, víš, jako... Tak, a myslíš si, že ale že to bohužel nedá. Jo, je to jeden z věcí, která taky samozřejmě hodně, hodně člověk jako potrápí, že si vezmete jako velkou hru a jako příkladem může být třeba pro mě Tainted Grail, jo, hmm. který je pro mě obrovská hra, miluji ji, rád ji hraju, když jsem už prostě třeba rok a půl nevytá hmm. a je, to, je na police hamby, o tom hmm. žádná, ale já tam mám ještě jako jeden aspekt, který možná uslyšíte i zítra v dílu od Rudy, ale to nechci prozrazovat, tak ať překvapení. Já mám prostě problém některý tituly jakoby dohrávat. Mm -hmm. Jo? Takhle, ale v tomhle tam jako je to je jeho celkový jako problém, jo? životní problém. No. Uh, teď nevím, to nějak blbě, ale jako jestli chcete dokoukávat seriály, tak nerozkoukávejte je tady s jeníkem, jako, protože on prostě nebude chtít se dokoukat Aha, já mám takové několik seriálů, který prostě bohužel jako jako vysej ve vzduchu prázdno. Nechci čekat, ne, teda nechci to udělat, že to jako dokoukám bez něj, ale zároveň prostě nevím. Takže a mě to třeba, tohle je jako, to ti vyčítám, protože to mě opravdu jako drásá. Drásá mě to. Ale je teda pravda, že já to mám jako obrovský problém životní, že třeba když končí knižní série, nedočítám poslední věci. Když jsme koukali na mež, nedokoukávám. To mě mež. úplně, jako já musím říct, já s tím mám opravdu jako velký problém. Dobře, toho terapeuta, je... budeme <laughs> až příští. <těšit. laughs> <laughs> <laughs> Ale já nemci říct, že to je právě důvod, proč mám problém začít třeba spící bohy. Mm -hmm. Ježiš, já se na toho tak těším. Mm -hmm. Už jenom proto, že to je laukat. Milujeme laukat. Jo. Všichni to viděj. Druhá věc je, je to příběhová hra. Milujeme příběhovky. Problém ale je, že mám strach, že to budu mít dohraný. Stejný důvod byl, proč jsme cestou na cestou, myslím, že se jmenovala cesta mm. na cesta. No, cesta no. na podobně, no. Hráli jsme to několikrát, ale jako čím víc jsem měl pocit, že už se blížím, že už jako se blížím další mapě. Já jsem říkal, a ne, jak se to ještě jako schovám. Jako. A to je můj problém u police Hamby, že prostě kolem ní chodím a vždycky jako mě těší ten pocit, co všechno v ní objevím. Mm. Ale zároveň trošku i ten strach, že si říkám, no a když to objevím, co jako potom bude prázdno? A že si dohrál třeba ten? Uh, uh, no, protože Gloomhaven není až tak příběhový, jako právě třeba tohle, nebo Time nebo... No jasně, no. Jo. A taky mám pocit, že se vám ten konec v ten glumenu glu glu tak trošku prostě stal. No, <laughs> jo, jo, to je ta... no. já, já, doufám, že se nebudu opakovat, když tak mě přeskočte, ale bylo to vtipný, když tam stojíte v té jeskyni a teď namářeme, já jsem tenhle a vy jste tohle. A my jsme zaděli s kámošem a říkám, ale kdo to je? A on říká, já nevím. A počkej, on říká, že nás zabije a že celou dobu to dělal on. Tenhle? <laughs> říkám, no, ale to nemůže být on, nejsme ještě ani v půlce hry. Tak jsme ho zabili a pak to, jsem říkal, to asi fakt to byl von. <laughs> Takže takhle jsme dohráli Gloomhaven mimochodem. Jo. Ok. <laughs> no, prostě, jako není lepší, když jste boss, podle mě v nějakým příběhu, plánujete ty, osnujete ty věci. Já, já. Tisíce hodin a práce a poskotů. A, a teď a, prostě vyskočíte v tom závěrečném fightu. tam stojí dva Nímandi a stojí na něj a co to, Budé, Budé, je, to, mám, to, to známe ježišmarja. No, takže taky hmm. jsem zažil Gloomhaven a mimochodem moc to rád vzpomínám. Ale víš, co se, na co se můžeš těšit? Na ISS Vanga. Hmm. My poplujeme a pak to zapíchneme na nějaký planetě a už dál nehnu. <laughs> no dobře, tak jdeme radši dál. Ah. Konvert píše, že ohrožení nejsou úplně jeho cílovka a, zvířat, a, a to zvířátkové hry má moc rád. Hmm? No, že? Mně se tam hrozně líbí za, teda no, to, to zní blbě, ale uh, zachraňovat samozřejmě ty tygry. <laughs> no, tak dobře, no. Tak tady, tady ještě píšou, že Duchové ostrova hodně lidi hrajou, no tak teď se nás skladnili, chápu, je to velká hitovka. Oliver, ahoj, Oliver, vidím Empire of the Void, je to druhá edice? Ano, je to druhá edice ve Foley, to já mám moc rád ve Foley, hry, očividně. Hmm. Hmm. A, a zde se dostáváme, možná už jsme to natnuli, možná už jsme to mluvili, ale dostáváme se k tomu, že my tu police Hamby máme i plnou her od autora, který ho prostě milujem. Je to naše sbírka a to je Low cut. Hmm. A mám tady zabalený někde uh, No or Never, který jsme hráli u kamaráda. Je to furt zabalený, že jsme hráli ho kupy jednou. Říkám, ja, to je to skvělý. To skvělý. kupujem. do regálu, končí. <laughs> jo. Ale samozřejmě tohle je 4X z jeho, jeho podání a tohle to určitě zahrám. Hmm. A no. taky, já myslím, že i to na or Never. No, jo, určitě, někdy. No, někdy, jo. No a vlastně tohle taky loukat, ne? No, no autorem není úplně loukat, No, ne... ale je to nějaký devis, ale on mu s ním pomáhal no, jo, a jo. on to i maloval. No, a tady když už to maloval, ne? No, jasně. A ta, tady ho, myslím říct, to si ale hrál jednou, já si pamatuju. Dvakrát, no, Nebo... moc nám to nebylo jako jasný. <laughs> Ale já vám tady musím něco ukázat, protože to mě prostě... No teďka jako přijde, že to, je, to jsou jedny z nejkrásnějších komponentů, jako který, který jsou. Eh, sakra, Otevřeme to, prosím tě. No. no, no. Tady prostě máte ulitky, ulitky krásný, takovýhle ulitky. No, dobře, tak asi to není tak, ale mm, už jenom kvůli těm ulitkám to nebude. Prostě je jedno, jestli to zvíře je živý nebo mrtvý, to je prostě skvělý, že tam to zvíře je. <laughs> ale ne, tak spíš to je fakt krásný, no. Tak, a, ale napíše, že se doma hrozně řežou u hry Škoda kouzla, které padne vedle. Taky jsme už po očkem sledovali, mm -hmm. jsme si, že to musíme zkusit už jenom, protože doufám, že se nepletuje to dick building. Mm -hmm. A to je pro nás slabost. Jo, jo. jo nějak jsme si říkali, jo. že bychom mohli, no. A Virus píše, že má koupený už uh, tyny Epic Vikings uh, a že, uh, že se k ním nedopracoval. Buď úplně v klidu, jsem na tom naprosto stejně. Mám to i s rozšířením Ragnarok, na mm rok -hmm. a on za takhle strčený v té polici zabalený. Prostě. A mimochodem, tajný Epic. Uh ještě ty druhý galaxie máme. Malý velký galaxie. No, tak ty máme taky. No, asi vlastně, no. V podstatě hraný jednou, my no. jsme je zkoušeli. protože zase, jo, vydalo to Rex hry, Rex hry rovná se kupujem třeba moje milovaná žena, Talisman. Harry Potter? Nikdy jsem nehrála talisman a chtěla jsem si ho prostě zkusit, no. A navíc Harry Potter. Teda už, ano, už nám byla bylo doporučena, jiná prý dobrá hra. Jo, ale nějak to. No, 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 vidíš, ty, ty nás i koukáš. Tak, jo. Takže jako jo, mám to napsaný na tady nějakém jako seznamu, ale prostě jsem chtěla zkusit talisman. No, tak jako co? Tak ona na mě třeba jednou dojde s dětma. Jo. Dobře no. no já, talism... ano, některý... já proti talismanu nic nemám, už jenom proto, že jsem to hodnotil stejně jako zaklínače, hmm. že mám rád občas, když prostě si dám jakoby, oni tomu říkají ve válečných hrách, když ta hra je jednoduchá, mm -hmm. tak tomu říkají Build and pit, uh, pritzo, nebo uh, špritzo. <laughs> <hým> Jakože pivo a preclíky. Ja, jo, jo. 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 Že vlastně to je tak jednoduchá hra, že se tomu dáš prostě to pivko, ten preclík a prostě hraješ a jsi spokojený, jo. Jo, jo, jo. Talisman, bastoň ve stylu v, v Standard Combat Series. To jsou přesně ty hry, které do té kategorie mám rád. <sík> Co se smíváš? Jo, dobře. no ne, tak jako já dobře nepiju pivo, ale představ si, že prostě si dáš zákusek dá a teď se řekneš, no tak já tady Voldemortem prostě potáhnu směrem a, a týdek. No, možná to jako... Hele, uvidíme, jo, prostě ano, je pravda, že některý kamarádi, který k nám přijdou, tak si nad tou hrou trošku jako skoro odplivnou, tak já to tak nemám a chci to jednou to určitě vyzkouším. Tak, další do, dohrání her je podle mě problém hodně hráčů a hlavně, když je trh plný tolika pěkných titulů. No jasně, že ano. Hmm. Je to, a jako víš co, uh, popsal bych konvert, abych ti odpovídal, ale ono se to spoustu věcí dá dohrát, problém ale je, že uh, ten čas je zaprvé málo, A druhá věc je, jak píšeš přesně ty, ježiš, vychází tak skvělých věcí. Hmm. Jo, Já můžeš dát Bloodborne. Jako krásná příběhová hra. Hmm. Začneš hrát jeho a teď tady zjistíš, že k němu je dva, čtyři, šest, takých osm rozšíření. Jo, celá jedna police tam 8 rozšíření. Wow, skvělý. úžasný. Myslím, že bychom mohli možná půl roku hrát jenom Bloodborne. No to <laughs> no. chtěli. A bylo jako. by to? úžasný. Mm. Přijde i SS Vanguard. Jenom teda musím říct, že ten náš kanál by pak byl takový trošku monotematický. Hmm. Kdybyste měli zájem o to, aby jsme půl roku hráli jenom Bloodborne, klidně si to odhlasujte, my budeme jenom rádi. A pak ten nás čeká Etherfields, Frost Haven. No jo, už by byl, vy.. No, no, hmm? ten. No. Tak, a já, píše, že bude jeden z nich. No, ale tak se, pojďme se jako dohodnout celkově, že budeme, a, že prostě se dohodneme na nějaký planetě. Všichni ten ISS Vanguard tam zapíchnou a uděláme slezenu no a už prostě o tom tu dne prostě máme jako stávku, je se z vanguardu prostě. Mm, OK. Dobře, no tak ne. No. A, no Anička mě chápe, že by jí to nedokončení štvalo, no. Já, jako tohle je něco, co prostě fakt trpím, trpím. No dobře, no, tak dohrajeme to něco. A, a Takže, konvert píše, že třeba musí všechny hry rozbalit, obalit, protože co kdyby se to chtělo hrát a oni nebyly obalené. To dnes často, mimochodem, my je ník takové odobalil některé hry a když si je chci zahrát, tak mi pak přesně tímhletím argumentuje, že proto si to zahrát nemůžem. Takže už třeba asi nikdy nezahrajem na křídlech, protože dobře. prostě nejsou obalený. Ta, trapy, já si k ním musím zase vždycky čichnout. No, tak to víš, že jo? No, to je jako do ne, nečuchák vůni krabic, jako kdyby běžel. <laughs> já mám Lauka taky rád. Chrost píše, že taky má většinu jeho her a pak z ní dokonce i jak česky, tak anglicky. Pro mě Laukat je člověk, který dělá prostě neskutečně zenový hry. Hmm. Se u nich tak vždycky hrozně odpočinu. A jo, bar good, založte celou sérii unboxing videí, budeme koukat s vámi na ty pěkné kousky. Evidentně to, bude, to budou novinky i pro spoustu z nás, bytě, bytě máme. No jestli no, je to konverzitma, taky si tuhle výmluvu často říkám, abych obhájil nějakou hodně. No jasně, to je hmm. jako, teď jsme třeba přemýšleli, jestli ne... Neprodám a nepošlám pryč jednu z našich jako hodně hraných her, a to je Kaskádie. A myslím si, že teď se asi dlouho nedostane na stůl zase, hmm. ale říkali jsme si, že to prostě budeme hrát s dětma, takže, takže zůstává zatím. Je to tak, ale, hm? je to tak. Na druhou stranu samozřejmě šlapají na PRK Divoká Amazony, hmm. která je hráčtější ale dá se docela jako upravit, no, ale zase to jako, to budou ty děti muset ještě fakt pověru. Zatímco tu, tu kaskády mm, si mm. myslím, že ta starší v té zjednodušené verzi už jako dá, možná už by dala možná i dneska, nebo, nebo prostě během třeba roka. To možná mohli zkusit, hmm, no. to můžeme zkusit, ale, ale Amazon je fakt ještě ne. Eč píše, ahoj, pozdravím ze Slovenska. Uh, jo, za náma je zabalená hra Warm Um. Jo, my tady nemáme, my jsme jako. Vy byste nás ani neviděli, kdybychom to všechno hmm. dávali, dávali před hmm. sebe, jo. Prostě ještě tady určitě by se jako. Tady jenom nějaké rozšíření, třeba. Jako no, kdybych a... válečné hry. No, tak. tak to tady jsme úplně, jo. U válečných her to je nejtěžší a souhlasím uh, s Honzou že, je, že největší problém je občas sladit spoluhráče a je to naprosto pravda. A u válečných to je ještě o to náročnější, protože ta časová investice do každé hry je enormní. Nejen, že se musíte naučit ty pravidla, ale musíte jako koukat na tabulky, pochopit mechanismy, nějaký poměry, samozřejmě jsou taky ty zlatý poměry, jakože tři ku jedný, když chcete něco dobít a tyhle ty věci, ale i tak prostě vždycky ty válečné hry jsou prostě opravdu nářez v tomhle tak z toho důvodu tady máš takhle tu desku s ní, jako, nebo teď nevím. tady. Máš tady, Já mám totiž to, že když mám třeba válečnou hru, tak na ní postavím ještě jednu desku, na který se hrajou normální hry a vždycky, když přijdou kamarádi, tak já tu desku jako odklopím a tam máme rozehranou tu válečnou. Protože to prostě bohužel, ač máme velký dům, tak tak velký dům, aby jsme tady mohli mít rozhoženou velký stůl a na ní prostě mít jenom jednu válečnou hru, tak to nemáme. No. To, to hledá, že by jedník zrekonstruoval to podkroví, věď. No to je bylo super. Tam to to ale je tady důležitá věc, která na kterou tam. Mm -hmm. jsem ji tady viděla teďka. Uh, už jste měli možnost hrát Wonderland's War, tak hele, ona je tady taky. <laughs> jenom jsem... ježíš, já ji nezvednu. Oh, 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 oh. Takže tím to odpovídám, ne, neměli. Ale máme ji rozbalenou. Máme ji rozbalenou, protože jsme se na ní prostě museli podívat, že je krásná, překrásná. Hmm. Uh, ale zatím teda opět no. jako ale každopádně... Vždy, že jsem to selahalo? Selahalo to kvůli hráčům. Hmm. My jsme se prostě nikdy nebyli schopni dohodnout. Jo, vše karty jsou zabalené. No, jasně, no. Já. Ale myslím, Pikničky, že, myslím šestý. že dneska jsem viděla Pechyho, uh, že, že, to, že ukazoval, že právě ji naskladnila, myslím. Takže pokud, jo. pokud, někdo si budete pořizovat, tak nám dejte vědět, jak se vám líbila a my, my, se k ní snad brzo dostaneme. Ona je velice dobře hodnocená. Hmm? Myslím si, že je opravdu jako cena o velmi dobrou hru. Jenom říkám, co jsem četl, ne, že bych měl vlastní zkušenosti. <laughs> Nemám. Ale prostě a toší máme dlouho, vej. Máme. No. Fakt máme dlouho. Fakt dlouho, no. no jako rok určitě, možná, no. i, možná i A to je, je, to, to deal, téma, no. a je to téma, který máme rádi, protože no, jasně, prostě Jalenka, je jako skvělá. A vzáště týma Bartna. No. to je prostě jako opravdu tematicky, no taková ta hra, kterou jsme prostě museli mít a stále ji prostě potřebujeme, no. Uh, na na, na. na váčné hry je třeba mít, uh, mít stůl, kde můžeme uh, ležet i z ní. Nemůže hm. se mi nachválit. Jo, proto mám právě to, to by falešný, falešný vrch a pod tím to mám schovaný. Takže no. jo, a myslím si, že spoustu vážných her se ani jinak hrát nedá. Jo. A akorát teda spíše, že vlastně i pří, příběhovky jsou dost jako podobné. No. no. Pravda je, že když jsem v pátek jela vlastně s Rudou domů přes, za náma ve tak mi říkal, že jak hrál s yes Vanguard, že měl vlastně štěstí, že to měl možnost mít rozložený na stole někde, někde u sebe v práci, někde v nějakém kumbálku, hmm. protože by to jako nechtělo furt rozkládat, skládat, že to prostě zabere no, hodně no. času, takže díky tomu třeba to zvládlo odehrát i relativně jako rychle, protože to nem prostě ušetřit čas, no. Uh, Horst píše, že pokud jsme na fanoušky Laukata, jestli jsme koupili jeho poslední, v jeho poslední kampani jeho RPGčko a zda máme v plánu ho zkusit. Nekoupili jsme ho, protože já RPGčka nehraju. Máme hmm. teda teďka s kamarádem v plánu, že bychom dali jeden prsten. Hmm. Už to máme teda v plánu spoustu měsíců, což mě hodně mrzí, hmm. ale chtěli jsme to pro vás udělat třeba tak, že bychom to i natáčeli, byste to sezení viděli. Mysleli jsme, že i začneme něčím trošku jako lehčím, jako třeba Alenka Alice is Missing, to, jmenuje. Mm -hmm. to je RPG, který se hraje na hodinu, nesmí se o toho mluvit, mluvím, mm -hmm. a funguje to tak, že ona se vlastně a Alice se ztratí, a vy máte prostě jako čety a píšete si jako teenagery a sem mm -hmm. zprávy a furt, jako kdo, co, je, co se tam mm -hmm. stalo. Jo, i právě to. To, to mě hodně, hodně nás to zaujalo, jenom i z toho důvodu, že to je prostě jako nějaký nový zážitek, takže to chystáme někdy. Hmm. Ale největší překážka v nějakým RPGčku je pro mě angličtina, protože jako příběhový angličtiny moc nedávám. Hmm. Ale koupili jako jsme ten Caravan Creature. Jo. Caravan, uh, Creature, Caravan. Jo, Creature no, A ještě i to, ten a Album. Ne? Jo, ne? to jsme taky, taky vzali. Správně. A, no. a Ana, a Anička píše, že jí Alenka na diskovkanu no, nebavila. Možná to je tím, že ani ten film není hmm. můj. Hraje. Možná to je dobře, aspoň něco nám třeba konečně bude moci něco prodat bez police hamby. Jo, <laughs> jo, budeme Zkoušíme to a jako máme to. A jo, a Olaf přišel a na titulce Fajum Mluvili jsme o něm. No. Mluvili jsme o něm, že vlastně o něm moc nevíme, kromě toho, že to je originální deck building z dílny a fríze. Přijďme na fríze jo, a že máme nezab, uh, nerozbalenou krabici a zároveň I máme rošíření. už i rozšíření. Protože proč ne, že? Uh, tak, kde spíše, jsem zvědav na ty RPGčka Critical, co vydá Albi. My jsme to hráli, to jsme říkali ano. v díle o Albi Game Day, tak my jsme hráli kritiku, jako takhle, hráli jsme asi jeden a půl scénáře, takže jako no. úplný začátek, ale je pravda, že opravdu to je takový podle mě vstup, já nevím, já teda pro mě to byl první zážitek, takže takže zážitek byl silný. no, že opravdu já jsem se s tím nikdy nepotkala s RPGčkama a jako nemusíte to nějak zvlášť připravovat ne, a je ne, to opravdu ne. jako všeský. všechno máte připravený a jediný co je, že se určitě kdo bude vlastně pán a ten vás provede tím příběhem a na jednu stranu jsem si říkal, že to vypadá, že ta hra bude docela krátká, no, že tam nějakých devět sezení nebo nějak takhle. Na druhou stranu vás to podle mě naučí, jak komunikovat, jakým způsobem fungovat v tom světě, protože hodně věcí dělá takový to, že vy to jako by nemáte v sobě a furt máte jako pocit, že byste měli dělat něco jiného, že? třeba. Mm. A něco tam hledáte nebo něco prohráváte a teď jako Třeba nemůžete říct, hele, uh, já se ho zeptám. A vy, vy třeba řeknete, no, tak já bych se ho zeptal. A on se sedí ten pán jeskyně a říká, mm, tak se ho zeptej. No, Takový ty myšlenkový pochody, který já nemám vžitý a právě mm. proto se na to těším. Takže... Jo, s tím jsem měla problémy, ano. No, jasně, Protože a to Prostě to mě jako, takhle jsem to nezažila, že jo. <laughs> já jsem nikdy nehrála RPGčka ani nějaký, že bych někde dělala nějaký jako, no prostě, že bych jezdila třeba na varpy nebo něco mm, takového. Mm. Mám hodně kamarádů, který se Já se vždycky tady. neumím, já se neumím odprostit o to, že já jsem já mm. a ta postava je někdo jiný. Jo? To je no já práce, jsem se vám. pak snažila a do teďka se mi kvůli tomu směješ, ale to je. <laughs> já to já. <laughs> tak, já mám u tohoto streamu vždy tendenci strašně jíst, ještě, že to je jednou týdně. jako <laughs> drapy a nějak jako honitě masná, ale <laughs> a virus, Tak a... Hola, víš co, třeba to můžeme to, že, že bychom začali na tom vydělávat, že bychom udělali nějaký... Jakože uh... Jako, že bychom si jako vzali nějakého sponsoringa, třeba nějaká nejmenovaná burgárna, třeba, že jsme třeba, řekli, no. Jenda 15 a budete mít 15% jako slevu na, na maxiký. Nebo tady, nebo tady takhle kromě těch, no i když to by nešlo, že jo, protože jako nemůžeme dávat chipsy k hrám, ale prostě víš, tak, jako, že by tady člověk věc. dělal ty podprahový, že by tady byly jako ty... ty pochutínky. Hmm, a, zajímavé. A se nás jestli ne, neplánujeme nějakou topku her s tematikou investicí či financí. Například EQ ne, nebo Stockpile. Vůbec, přiznám se, že... Invest... Ale pak, Stockpile jsme hráli. Jo. No. To bylo to od... Uh, od uh, já si Garby? teda myslím, jo, já si teda myslím, že jo, že to je Stockpile. Moje žena ti klidně řekne, že jsme to hráli. No já si fakt myslím, že jo. No já ti jako nerozporuji. Ale já to zjistím, jo. Ale jako mě, jste... Já investiční hry hraju, jako to jsem byla možná teda tím pádem moje první investiční hmm. hra. Hmm. Jinak jsem měl doma ještě hru, která se jmenovala Investor a to byly předělané monopoly do českého prostředí. Já jsem teďka, to teda až bude měsíc v krabici, jako o tom budu mluvit víc, ale já jsem byla na Falby na testování prototypů, nebo takový jako prototypový den, nebo jak to říct. A tam byl jeden autor, který měl takovou nějakou mnoho, to myslím, díra na trhu. <laughs> A to a byl, investování? Jo, bylo to ne, takhle, nebylo to úplně jako, o, spíš jako finance, protože tam tam nějak člověk, jako pracovalo se tam opravdu s reálnýma uh, v podstatě principama, jak funguje jako trh a tak a strana byla, že si tam člověk vlastně měl se stát miliardářem a měl si kupovat jachty, to jako to, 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 to se mi pak líbilo, že tam se počítalo pak myslím jako jachty a tak nějak. No tam bylo celkově hrozně hezký, že tam byl hrak na hokej. No, no. Pak tam byla hra na mlácení se v hospodě. Jo, to bylo. Hra na vaření piva. A investor, Bude jako typická česká natura. Jako Mně se prostě líbí, že třeba mě zajímalo, jestli ve Švédsku třeba mají ty z těch designérů, a jeden třeba říká, no tady budete montovat nábytek, třeba jo. A druhý řekne, no tady vlastně budete dělat kysaný ryby. Vlastně, víš, jako jestli ta natura těch lidí se promítne do těch deskovek, nebo prostě to je typický český, je, že se sedíš a říkáš, že to, čem bych tu hru udělal. Tak jenom o pivu. nebo OK. Nebo tak. hele, budeme si dávat tý hospodě přes držku. <laughs> jo, a kdo prostě poslední? To, to, byla mimochodem velmi originální hra. Tak no jsem se zadává, jest to autor, uh, autor nějakým způsobem dotáhne dál. Jako, to byl takový mladý klučina, tak uh, právě RPGčkář. Myslím mm -hmm. docela, docela říkal, že rá, rád hraje RPGčka, že ho baví, jak se tam mláčejí v hospodě, takže udělal jako deskovku na tohle téma. No, uh, uvidíme, tak uh, já určitě o tom budu pak mluvit ještě i s nějakýma ukázkami, protože jsem si nabrala i materiály, tak uh, asi na nějakém měsíci v krabici to rozebereme. Tak, Horst šel, že to za úplně všechno, a Island Bound a mi od ní taky chyběl. Ale na to RPG se těším spíš na další informace z toho světa, než na ty mechaniky. Hmm. Jo, jo, to tě chápu. Já bych taky ten svět víc proskoumával, ale já se bál toho, že tu v té angličtině bych to prostě nedal. Jo. Tak, teda vaše nerozbalená hra je nejstarší. Ty brďa. Hmm. Ty kráso. Jako Neroz... úplně nerozbalená, to je těžký. Jako tady jinak prostě opravdu nějaký to GMTčku bude jedno z těch jako starých nehraných her. Jako, jako pak s Romanu jsem hrál, ale, no, ale to, je to, to už druhý. léta, co jsem mi nedostal znova na stůl. To druhý, že jo, to, co jsi měl. Hmm. Ty jo. Hele, přiznám se ti, že třeba velmi dlouho mám ten Warm Holmes. Hmm. To mám hodně dlouho. Fajn, mám hodně dlouho. No jako, takhle, uh, já myslím, že je úplně jako nehraná, ale rozbalená hra. A nejstarší, no. kterou tady máš, taky je pro ně Wargama. No. A je to podle mě ta... Podaši? Ta Pacific War, jako. Podám, podám. No, to okay. mě Ta bude podle mě úplně jako nejstarší nehraná hra, si myslím. že Tohle je moje nejstarší hra, kterou mám. Vidíš, to jsem to... té to je důvod, proč mu polici hamby, protože to je sbírka. A to, je to jako historický artikel. Jo? Ta hra je totiž stejně stará jako já. Já vím, že teďka vyšel reprint pod GMT Games, že tohle jsou ještě Victory, Victory Games. Že, myslím si, že jo, jasně Victory. Ale co je zajímavostí, to je starý všechno, jo, to, to ale největší zajímavostí, jo, mimochodem, tehdy se opravdu jako dělali jako na, na krabice. Je to nevyloupaný. Hmm? normálně to ještě nebylo paní. Takže to bych řekla, že je hmm. prostě tvoje opravdu nejstarší, jako no. nerozbavená není, že jo, je rozbavená, ale prostě nemá ani vyplokaný že no. to není. Ale tady je vidět, jak trošičku ta, jak to říct, možná se pletu, ale tady je prostě vidět, jak v té době se prostě nebále dělat extrémně složitý hry, hmm. protože tady vy otočíte že, že, a tady máte jako tabulku, skoro jakoby, jako fakt se podívej. Uh, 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 jo? OK. Na to, že to nemáte dva, čtyři, šest, šest hodnot ze předu a nějakých pár desít jako zezadu, jo. A to se prostě nikdo nebál prostě udělat. Hmm? Třeba další věci, co je zajímavá, nevím, jestli to bude zrovna tady. A máte samozřejmě tabulky. <laughs> uh, tak ta hra ta mě vyloženě <laughs> to já si měl naučit, abych si tě vzal. Mm -hmm. okay. Ale já jsem chtěl ukázat jednu věc. So, jako už nechci dneska moc zdržovat, jo, pravidla. Tohle to, jestli jsem nepletu, prosím vás, když tak mě plácněte. Ale tohle to je sekvence kola. Jo. To je sekvence kola. Mm -hmm. Hezký co. Mm -hmm. Počasí? Vlastně, nejdřív <laughs> pořád počasí, potom nějakou strategickou inteligenci, to znamená, jak moc třeba máte vliv ve špionáži nebo do formu. Strategický bombing, tady No vidím, jasně. Na... jasné. Když myslím, že v té době, no byly, nebyly, možná ještě v té době. Hmm. Tak, no, takže... <laughs> a, no to je mus. <laughs> takže a, jenom přeštu nejdřív člověka, který umí ohodnotit Richard. A Pacific War má krásný box art, hezčí než ta nová edice od... Já, ty hodnej. Je, ty jsi žádný. Je Konvert, ten se úplně plete, že to je nějaký hnus, sorry. Jako sorry, tohle to je prostě wow. Je teda pravda, že teda té hře opravdu jako cítíte i ten zub toho času, co se týče uh, herní si mapy, Chceš, no? aby chudák konvert chudák měl. No ne, tak Aby jako... se mu zvedal, zvedal žaudek, jo? <laughs> no. Hele, nemusíš s ním souhlasit, ale je to pěkný, co? Jo, tak by připomíná mi to, jak v National Geographic vždycky ty vycházely ty, ty mapy a tak, co? jsem jeden dobu jich vyhazoval jako Krabice je hezká, to se musí nechat mnoho lidí, že he, my tě těm žetonkám dostaneme, neboj se. A jenom jsem chtěl říct, že to je možná i jeden z důvodů, proč polici hamby mám, protože pro mě deskové hry jsou umění. Hmm. Jo, jsou svým způsobem umění. Nějaký člověk, tady je zrovna Mark Herman, designér neskutečného kalibru, prostě věnoval obrovské množství energie, aby tu hru vytvořil potom ji jenom musel krásně nakreslit, a zároveň to musel jenom vyrobit a za tímhle tím prostě vidím opravdu kus nějakého příběhu a prostě nedokážu prodat. Hmm? Jo? Chápeš, ona, ta hra se vydala rok po mém narození. Hmm? No, si... Maso. No. A koupil jsem ji na za trokách asi za 500 korun. <laughs> a hlavně nepište, že se nedivíte, že to někdo prodával. Jo, <laughs> Drapy píšete to je strašná divočina, o tom se mi bude zdát. <laughs> no, já si myslím, že by se mohly asi k finishi, mm. protože dneska to bylo, mělo být takový trošku lehčí a zároveň jsme byli hrozně zlaví, co třeba máte vy na polici, hambi, co vás zajímá, co, co třeba vy máte připraveno, že budete hrát. Jednu z dalších her, kterou mám moc rád, ale zároveň hrozně málo hrajeme, ani nevím proč. Mm. Prostě se nás tu nedostane. Já jsem třeba ještě nehrál, tak je Spartakus Spartacus. Spartacus je strašně zajímavá hra v tom, že vy je reprezentujete různé, myslím, že gladiátorské školy. A každá ta škola má nějakou svůj vlastnost, to znamená, že ty frakce jsou maličko diametrálně jiné. Maličko, ne, ne, maličko. Jiný, ne, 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 a vy hrajete několika, jako fúzovkách úrovní. Vy máte ten svůj dům ve kterým máte otroky, máte tam dokonce hm, moc hezké děvy, které se o vás starají a vydělávají vám penízky. Máte osobní stráž, kdyby vás někdo chtěl třeba otrávit, nebo kdyby vám někdo chtěl vykrást uh, um, pokladnici. Ale největší páteř celé té hry je samozřejmě to, že vy se snažíte získat a vytrénovat co nejlepšího gladiátora. Tady jsou vidět ty děvy. To je jenom tak. No, jsou tam moc hezké kousky, teda mimochodem. Jo. Třeba tuhle mám moc rád. Nevíc, jo, jo. No, taková jako hezká jo, jo. Ale jenom proto, že ona má dobrý, jako hodnoty, nic jinýho. A... Má velmi výrazný hodnoty. <laughs> ale chtěl jsem říct, že vaším úkolem je, že a teďka co tam, ne peníze, ale získat tady nejvíc vítězných bodů jako prestiže. A získáváte to tak, že bojujete v aréně. A to je jednoduchá taková destička, je ta aréna. A vy vždycky máte možnost jít do toho souboje. Není to tak, že byste si vždycky mohli vybrat, protože ten, kdo organizuje ten turnaj nebo to, tento klání, mm. tak on může říct, tebe zvu. A vy to můžete odmítnout, ztrácíte prestiž, když odmítnete, když neodmítnete, tak tam dáváte to. Ale vy zároveň vidíte i jakýho gladiátora tam třeba někdo nastoupí. Na druhou stranu, když budete první, tak to nevíš. Že? A když už se teda jako rozhodne, kdo tam jako bude, tak samozřejmě tam je potom ještě možnost, že sázíte na výsledek. A když tam třeba přijde Spartakus a proti němu je nějaká žoufička, mně se líbí, že tady uh, na týhle nějaký jako tomhle tam baru, že tady je ta dekapitace. <laughs> že prostě... No jasně, to je jako nejlepší, že vy můžete se prostě rozhodnout, že vyhraje první hráč, který tam dal toho svého gladiátora, nebo vyhraje druhý. Nebo uh, řeknete, že prostě během toho zápasu někdo bude zraněn. To znamená, že v opravdu pak musíte nechat léčit, nebo ho potom třeba utratíte a taky věci, hmm. protože vás to stojí peníze, když, když ho máte doma, že jo. A nebo že vložně bude popraven. Hmm. A teď když to prostě vidíš toho jako hovaďáka, který tam přijde a ještě mu dáváte výzbroj, protože můžete ji kupovat, můžete si ji navzájem prodávat, je to takový hodně diplomatický i trošku. A teď tam přijde taková jako žuchvička, jenom s tou sítí v té ruce, tak prostě nech toho zabije. Hmm. To prostě nemá smysl toho zabije. Všechno se odehrává díky kostkám, je to takový... Uh, je to hodně podobný soubojový systém, jako je v legendách dávno země, že porovnáváte dvě stejné hodnoty vůči sobě. Mm -hmm. jo, ale je to fakt pěkný. Tohle je to hra, kterou mám Můž moc rád, si rád, tak si ráda zahrám. Ale prostě nehrám. nehraju. Takže je mm -hmm. na police hamby, ale nikdy ji neprodám. Mm -hmm. jo? Tak, že Tak, aha. teďka. Doufám, že jste si už uh, sehnali Shogun no Katana. Hele, ptal jsem se na to. Nemůžu to sehnat. Myslel jsem si, že to bude mít Ruda spolední pauzy, nemá to, ale já teď doufám, že nekecám, ale má to náš kamarád, doufám, že to bude Michal Suchánek a to doufám, že nás jakoby, pohost, jakoby pozve a že to s ním zahrajeme. Hmm. A vím, že na to tak nikdo pěl chválu, takže mám to v mrku, neboj. A Anička píše, kdo se u vás učí pravidla. To učení pravidel je třeba pro mě důvod, proč ta hra je na police Hamby. Nejčastěji Martin. Nejčastěji Martin, tím ho zdravíme a smekáme před ním klobouk, protože to je projekt, který je neskutečný, jako, jako prostě machr na tohleto. Protože my jsme dostali půjčený od Fox in the Box Too Many Bones, a on přijel někde v sedm večer a on říkal, jak to zahrajeme? A říkám, Halad, Martina, jako my neumíme pravidla, teď jsme to dostali, teď, dneska jsme se to vezvedli zásilkovně. Hmm. A on říkal, tak mi to dejte, jděte uspat děti, já si to přeštu. Jo, a vy, vy, přijdete s uspávání dětí po hodině a on s váma rozehraje tuhle hru. A zvládli jsme to. A zvládli s nějakýma, jsme to. samozřejmě třeba drobnýma. Jako... Jo, je, je neskutečný. Opravdu. Takže. Takže, tak, ano, my máme na pravidla Martina, ale jinak teda většinou je ní. Je to pravidlo tak, že většinou, když to jsou české hry, tak se je učím já. Když to jsou anglický, tak se učí já, Martin. Pak Martin pomůže po mně přečte český pravidla, opraví mi spoustu věcí. <laughs> jo, prostě na pravidla máme Martina. No, ale já, já už tak trošku se snažím. Jo, to je pravda. A co se učila? Uh, tu uh, Besty jsem se učila. No jo, to je pravda. To je pravda. A ta pašla z domu, ne? <laughs> no, ale to potom nemohla já. Ta... No, to uh, já to nemám jako polici hamby, ale jako sklidnění a zároveň natěšení na další hraní. Hm? Jo, Já to mám hodně podobný. Já prostě miluju ten pocit, že když chodím kolem těch krabet a furt jako vnitřně jako čekám, co tam bude, co mě jako všechno čeká. Jako... Já třeba vůbec nemám problém s tím, že tady těch her máme tolik a že máme tolik nehraných nebo i jako úplně zabalených her. Prostě jejich čas přijde. Jo? Já tady třeba jsem strašně ráda, že mi byl z SNU že taky no, přivezený tady rec of Vistar. Cílně říkám anglicky rec of Vistar, protože jsou to potkani, ne, krysy. Ne, nejsou to krysy. Je to fakt, zrovna tady u té hry je to fakt důležitý, protože prostě nejdůležitější laboratorní kmen potkanů, díky kterým máme obrovské množství různých jako uh, postupů, uh, léků a tak, na kterých se zkouší, jsou to modelové organismy pro prostě spousty jako věcí. Je strašná škoda, že tahle ta podsta zanikne v, tom, v těch krysách. No. Prostě, mm. Já jako vím, prostě rec, no, rec můžou i potkaně i krysy, ale tak prostě pro mě jsou to rec Office Star a já jsem ráda, že je mám v angličtině. Uh, takže to pro mě bylo skoro jako mazhev. Já prostě jsem... To bylo in... od zouke celé, že jo? No. Tamaráda. A já je prostě nutně jako potřebu, já, mě jako životem prošlo nějakých několik desítek mazlíčků potkaních, takže já jako... Tohle bylo pro mě jako naprosto jasný. A těším se na to. Bargo píše, a co Arkham Hrol LCG, to je taková jakoby příběhová Karetní hra, mm -hmm. kde si stavíš balíček v průběhu hry, sbíráš zkušenosti, je to takový hodně, hodně příběhový, mm. pravda jako hodně. Já jsem to hrál s kamarádem, asi, myslím, že jenom první scénář. Jo. Proč to nemáme? Já se přiznám, mně se nechce utrácet už za sbíratelské karetní hry, protože těch rozšíření je Hafo, teď znova myslím, že vyšly nová edice do toho, mm -hmm. teďka zase dělají ty velké boxy a já už jako na to nemám moc jako náladu, i přesto, že to vychází v češtině, a neměl bych s tím problém ale nechce se mi do toho. Jo, jo jako my celkově tím LCG trošku se vyhejbáme. No. no, já jsem hrál hry o trůny, hrál jsem a no, hrál jsem to hodně Netran, no, jsem hrál jako LCG, -čko, hmm. no, no Star Wars, který vyšlo, tak jsem taky hrál, ale vždycky to bylo tak, že potom už jako časem, já už jsem říkal, už se nechce utrácet. Jo, takže to je důvod, proč já se jako tím bratrským hrám hodně vyhýbám. Michal, píše, Michal to má a je to skvělý Shogun no Katana. Jo, výborně. Takže já ho potom poprosím, až někdy k nám pojede, nebo my pojedeme za ním, takže to s ním zahrajeme. Jo, rádi. Jo. Rádi. Ta Michael, je, že nás ještě stihnul, no dneska jsme delší, než jsem čekal, teda, už se přiznal. A já vám ještě možná na závěr ukážu jednu hru, kterou mám na polici Hamby, protože je to hra, která ve mně budí obrovské množství vzpomínek, protože to byla hra, u které jsem potkal svého jednoho z nejlepších kamarádů. A zároveň je to člověk, který třeba šel za světka na svatbu a do dneška se s ním velice jako kamarádím. Ale co je důležitý, s ním jsem dohrál ten Gloomhaven. My jsme, to, to, my jsme byli ty 20 parci, co tam stále a nevěděli jsme, <laughs> <pod tím budom. laughs> jak to bude. takže, takže zdravím také není říká. A ta hra se jmenuje Vampire Prince of the City. Je to stařičká hra. Je to, ani nevím, kdy byla vydaná, už to ani nepamatuju, ale vím, že to je minimálně třeba 13 let, možná 10 ne, let. tam napsaný. Hele, uh, 2005, tady. Uh -huh. vidím. V roce 2005, no, tak to je skoro 20 let. To hmm. je možný. No. no Nekoukej na mě, že jsem duchu, jako jo, rozumět je to hra, kterou pokud budete mít možnost vyzkoušet, tak já říkám, vyzkoušejte ji a vyzkoušejte ji s partou, u kterých se nebudete bát, že se zhádáte. Protože, jak už nás napovídá, jedná se o to, že hrajete za, vampír, jako, za vampírské klany, vy jste jako těch šéfích, můžete tam hrát za Megheta, Deavu, Grendela, Nostro, G uh, Gengrela, ne? Jo, asi jo. A Ventru? jsem si udělal dokonce, ha, to je můj překlad. Aha. Já překlad. v té době ještě, ještě to myslím, že ten program jmenoval. A je to area control. myslím, že funguje do teďka. Jo, hmm. já znám Photoshop už dneska, myslím, hmm. že na A je to area control s tím, že tam je spoustu náhody, ale za prvé, herní mapa je strašně krásná. Doufám, teda už dneska z vás nevím. Takhle. A Vaším úkolem je stát se tím princem toho města, vampírským princem a získáváte to, že získáváte nějakou, nějaký body jako uznání, prestiže, všechno a jak málo stačilo k té zábavě. Tady opravdu máte jenom pár žetonků, každý hráč má svoji frakci, a jednu svůj figurku, kostičky a pak balík karet. To je celý, co máte v té hře a mapu. A vy se snažíte získat um, získat oblasti, které tady jsou a přesně ně získáváte vítězný body. Ale není to tak jednoduchý, protože vy se občas musíte spojit se svými spoluhráči proti někomu. Někdo zase vás podrazí tím, že vám slíbí příspěv, jako řekne, jo, já ti pomůžu, to běž. to dobře, kdy to zahrajem. <laughs> Tohle je neskutečná svinící hra, plná intrik, zákeřností. Do dneška mi kamarád dluží zbraň, kterou mi ještě nedal. No, prostě hráli jsme, já jsem mu pomohl v souboji, protože tam je zajímavostí to, že vy máte tyhle ty karty, máte tam i vybavení, máte tam možnost třeba získat přímo kartu toho, toho políčka a tím pádem máte nějaké další ability. A vy se zároveň ale bojujete o ty území tak, že vyzýváte na výzvy takzvaně. Mm -hmm. Že toho můžete ho třeba fyzicky zmátit, toho protihráče. A to znamená, že ztratí krev a díky tomu třeba omdlí a musí jako jít do torpů, a dává se dokupy nebo se snažíte, třeba tady máte a takzvaně sluhu, takže když máte málo krve a už máte pocit, že vám nepotřebuje, jako vypijete, že jo? takže dostanete asi že to krve zpátky. Máte tam zajímavosti a to jsou tyhle ty červené karty. A to jsou karty, které určují nějaký dění v tom městě. Že třeba už jako lidem dochází trpělivost a tušej, že se něco asi děje. a teď vy prostě musíte na to výzvu jít proti sobě. Takže řekneš, hele, pojď, dáme tu výzvu. A to řekneš, no jasně, hele, to je nepříjemný. Jak tam. A vy vždycky se ken, dohodnete u toho stolu a potom řeknu, jdeš do toho se mnou a jdete po 8 hodiny určitě a on řekne, jo já jdu a teď řekneš, jdeš se mnou a on řekne, ha, nejdu a teď už jako takže a, tak, tak. a teď vlastně jste někoho odmítli, protože jste řekli, tebe nepotřebuju a hele víš co, ono to, výborný, výborný, možná já to zase přehodnocuju, protože samozřejmě já ty hry, jak je miluju, tak možná to dělám z toho lepší, než je, ale Možná bychom někdy mohli udělat toto gameplay. Já už samozřejmě neslibujem. Ale tohle je jako je výborný. Mm. Já jsem chtěla moc poděkovat aniž jsem. Děkuji. děkujeme. No. Vážně. <laughs> Díky. Jsi moc hodná, děkujeme. Tak, no. jo, Bargud říká, a to není Arkham, Arkham Horror OCG, on se totiž myslel, že tady ho to. Ne, no, ne, není. Já jsem si mm. to trošku myslel, že, že to, jenom jsem to, ale jenom se uh, ještě jako řeknu, 20 let stará hra a do dneška prostě pro mě to je jako historicky neskutečná jako, jako Epecia, Jako vděc. Tohle ten to mám zabalený Arkham Horror 3. edice, protože jsem hrál druhou edici. Řekl jsem si, že se mi stýská potí a taky jsem to nerozbalil. Hmm, tak mě jdeme, zkoušíme. jde, zkoušíme no. Dobrá, tak já si myslím, že jsme byli už dlouhý až až. Kdybyste měli nějaké otázky, my ještě minutku počkáme, ale co se týče police Hamby, je spíš takový, já nevím, řekl bych, lehký průlet toho, co, hmm. Máme doma připravenýho. Chtěli jsme mít dneska takový lehčí kecací díl. Přesně tak. A doufám, že se to povedlo, že jste byli spokojení. Kdo bude chtít, může s náma ještě zůstat. Jinak se s váma moc loučíme, rádi. Ale a... budeme rádi za jakýkoliv komentář, no cokoliv. takže už je. Napište jo. nám, jak to máte. Jo, jen se Vy přiznejte k to... vaší politice. Hmm. Jen se přiznejte, my budeme moc rádi za to. Mějte se hezky a ahoj. Ahoj.